zdravím. Tak, zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Eurotrack Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u dalšího dnešního live streamu. Tak, byli tam malinký, řekněme, malinký zakolísání na začátku, ale všechno už to funguje. Fuf, zvuk nejede, nekecej. Zvuk musí jet. Podle toho, co já vidím, tak zvuk určitě jede. Mrknu ještě jednou tady. Jo, jo, zvuk by měl určitě jet, takže v pohodičce. Tak, já to tady mám takový složitější, ale toto chci vypnout a jedem. Tak, takže jsme tady, je nás tady pět, ještě tady stále jsou tři místa do dnešního konvoje. Začíná se ze Stockholmu, takže z trasy je ve Stockholmu a musíte mít DLC Skandinávia a heslo je Lego. Všecko malým, tak jak to říkám, takže můžete se klidně připojit, je nás tady už dokonce 6, pojďme se podívat, kdo tady všecko je. Michal Ed, Ivan CZ, Dominik Nečas, Vojta 2069, Bosák, takže ještě tady, když přijde Bosák a Rosák, tak jsme všichni. Tak. Ty bláho. Tak, já jdu hnedka vybrat nějakou zakázku, někdo nám tam přibyl, ještě jednou, rychle. Gerchan, tak. A já jdu teda vzít rychle zakázku, nabídka zakázek a pojedem teda jakoby ty lokální zakázky, nebudem jezdit žádný externky. A co to je, ty bláho, to je ale hodně dlouhá zakázka, něco fakt jako kratšího. Toto vypadá pěkně, kam je toto, ale toto vypadá pěkně, hele, toto vypadá pěkně. Takže nastavíme jako cíl, doufám, že proto nebudu muset jít někde daleko, jinak zdravím všechny Ivana, Tomáše Trnku, Pimolimo, Jiříčka CZ, Michala Hrnčíře. Tak, já to musím tady nastartovat, ty bráho. Tak já to startuju, to auto. Hele, neměl jsem to jako 3 týdny zaplý, takže moc nevím, jak se s tím jezdí. Asi ještě nějaký světla. Ty bláho, takhle to vypadá, když to ještě tam mám zaplouber zvuk. Aha. OK, tak, zdravím vás všechny. Já se tady musím vymotat a jedu teda pro zakázku. Máme už ji vybranou. Co to, ještě to zatím nevidím, takže to vyzvednu. Tak. Tady doufám, že tam nic nejede, ale měl by být večer, takže by tady mělo být docela klid. Kde je sraz? Hele, sraz je ve Stockholmu. Jsem říkal, sraz je ve Stockholmu, ale myslím si, že už jsme plní, že je nás tady přesně akorát 8. Takže pak je potřeba si to sledovat, kdyby náhodou někdo vypadl, tak určitě se můžete připojit. Heslo klasický Lego. Tak máme 23.48, ale tady na té Skandinávii je ta noc docela světlá, takže to nebude zase taková tma. Tak, tady hnedka doleva. Já nabírat. Já nevím přesně, co to je, člověče. Vůbec nevím, co to je za zakázku. Tak, tady to ještě jednou budu muset stejně vzít. Já nevím, proč je to takový tak hloupý. Tak, tady nabídka zakázek a jedeme. No ještě jsme mohli jet toto, ale jedem tady toto, což je tlaková nádrž. Ze Stockholmu do Malmé. A je to celkem jako rychlovka, urgentní zakázka, tak to bude dobrý. Ty nemám zrovna moc rád ty urgentní zakázky. Takže mám vybranou zakázku, hoši, je to nějaká urgent, tak si pak budeme muset dát trošku hejbnout kostrou. Tak když nemá někdo Švédsko, tak se samozřejmě nemůže zúčastnit, to je docela jednoduché. Tady je nakládka. Já vůbec nevím, čím troubím, tyjo, jak jsem to neměl, tyjo. Jak jsem to neměl tak dlouho v ruce. Ty bláho. Tak, pojďme si to tady naložit a seřadíme se pěkně venku. Tak, ještě pomaličku dozadu. Então, vamos ver.
zařadíme nějakou jedničku. A pojďme, už já vyjedu pomaličku, ať se tady potom nešrotujeme všichni, ať tady nevznikají nějaký problémy. Tak, já si myslím, že ten výjezd byl tady. Doufám, že mám pravdu. Jasan, ok, super. Tak, a tady pojedeme potom hnedka doprava. Doufám, že tady zleva nikdo nejede. A já si myslím, že bychom klidně mohli čekat i tady. Já si myslím, že tady je dost místa. Tak a já se musím mrknout, kolik nás tady je, 8, mají všichni stejnou zakázku. Tady Nixensen Josef nemá a Gerchan. Tak já to zjistím. Dva tady kluci nemáte zakázku, je nějaký problém? Jo, tady, Zdravím JD. Takže nám tady nějací hráči odpadli a OK. Nevím, proč tady ti dva kluci nemají tu zakázku. Není mě to moc jasný, ale my nemůžeme čekat. Tak, hele. Zapni si majáčky, no jo, ty bláho, jako rád bych si zapl, ale co pak já vím, čím jsem to zapínal. Ne, toto je mapa. Jo, tak, už jsem je zapl. Tak. Takže počkáme, až je to tam JD a Vosák naloží a pojedem, kluci, jo? OK. Tak, já už to můžu... OK. Ty bláho, jak si tady nastavím tady toto, jak jsem to dělal. Tak jo. No hele, fakt že jo, kluci, neseděl jsem v tom 3 týdny, takže vůbec nevím. Matějovič, mám se dobře, kamaráde. Tak je pátek, že jo, odpoledne po práci, 2 dny volná, super.
hlavně to bylo dneska hrozně, jako hrozný, dneska bylo hrozný vedro, aspoň teda u nás v Brně, to bylo neskutečný. Teď když sedíš jako v tom baráku, to není úplně super. Co vezeš? Hele, vezu tlakový nádrže, vezem je ze Stockholmu do Malmö. Nevidím tady člověče, máme to 486 km. 7 hodin a 4 minuty. A 11, pozor, a 11 celkem 8, mělo by nás. Zatím teda tam kluky nevidím. To je zvláštní. Jsem samozřejmě jim trošku ujel, páč to jsem furt koukal do chatu a nekoukám na ten tachometr a na nic, takže trošku zpomalíme. Počkáme, až nás tam kluci dojedou. Tak, zajedem tady na benzínku a počkáme na ten zbytek, asi jsme jim ujeli. OK. Je taky velký vedro. Hele, to bude asi kompletně všude, no. Myslím si, že by byly v oblasti. Já tady už je vidím, kluky, že už jedou. Myslím, že se můžeme pomalu teda rozjíždět, už jsme se tady asi nějak zcukli. Michal, a tady se nějak měnila ta mapa. Jo, já si myslím, že jsme všichni. Tak se změní ta mapa. Kam jedeš? Kruzítko zdár? Myslel jsem si, že hraješ SnowRunnera. Jedu ze Stockholmu do Malmö, nebo jak se to jmenuje, a vezem tam takový nádrže. Já se teda nevzkládám dívat jako na cestu, na mapu.
chápu a ještě do chatu to už je hodně jako na mě složitý. Já si myslím, že i žena by s tím měla problémy teda, jo, jako. Tak, jedem, hoši. Kolik to máme ještě plno, ty pět hodin 49 minut. Já bych chtěl dneska totiž dojet až do toho Bergenu, což je vlastně ta cesta těma jeskyníma kruháčama. Takže to je můj dnešní cíl, to je jedna věc. A druhá věc je, že bych chtěl odvést zakázku s těma zvířatama. Nevím, jestli to tady všichni vezli, jestli ne, tak ten, kdo si to odveze, tak za to zaskáčíme. Hrabal 20, zdraví tě, tebe už jsem neviděl, kamaráde, hodně dlouho, neslyšel, nečetl. No a trošičko doufám, že má být v nedělu další ten... Eurotrack Unezar, viděl jsem, že jste minulý týden jeli, zdravím, Ana, jo. Hele, já jsem jim zase ujel, to mě nějaký divný, ne? Ne, já prostě jenom takhle, jako, si nechávají asi jenom takový odstup za mnou. No až jako dojedu teda, hele, tady jsou nějaký letadla, čověče, co to je? Až dojedu teda do toho Malmö a vysadím tu zakázku, tak se můžu podívat na ten kůl. No hele, za mnou jede celá parta, výborný. Když tak mě, Ivane, předvěď, ať nemusím jet první, prosím tě, díky. OK. Budeš hrát někdy Minecraft? Good, sorry Ivane. Sorry Ivane, já jsem teďka koukal do chatu. Nebudu hrát Summercard. Páč to, já tu hru nemám a nebudu to vůbec hrát. Užitko, jasně, počítáme s tebou. Ale vlastně jako můžeš si prosím tě vypnout ty dálkovky, mě to tady svítí do očí. Jo, super, takže Kružitko, já určitě dorazím. Jo, opravím si auto pěkně, teď už jsem v tom celkem dobře kovaný, takže... Okay. Už se vyznám prostě kde co, vytuním to a v nedělu jsou o 8 na značkách, hoši. Kdybyste potřebovali trošku opravit auta nebo co, tak určitě dejte vědět. Ještě jednou říkám, no to Kubo, tu Kovozo úplně vřele doporučuji, je tam
pirátský párník, pirátská, prostě pirátský koráb, jo. Hele, moc pěkný, jako. Samozřejmě, že ty zvířata teda nevymýšleli ti svářeči, jo, to museli dělat nějací designéři nebo takhle, protože jako nic proti svářečům, ale asi na to musíš mít prostě jako hlavu, no. Je to moc pěkně tam udělat. A jinak na kolo kolem toho Baťova kanálu, super, super věc, to je prostě placka jak do, bude někdy, kdy bude stream z Huntera, no hele, někdy ve čtvrtek jako. Osák se odpojil, osák se připojil, tak to nevím proč. V pátek bývají Eurotrucky a ve čtvrtek bývají v Huntři, takže včera byl vlastně stream z Huntera. Takže jestli tam nebyl, tak se to propásl, kámo. Tak kolik to máme? 4,268 km, to je dálka, čověče. No ten kamionák, ten řidič, ten tvrdej chleba má pozor, tady se brzdí. Zdržení. OK. Takže budu hrát ten Car Mechanic Simulator, možná budu hrát Pass Simulator 21. K tomu, co hrají, anebo budu muset něco vypustit, jako. A potom samozřejmě ten farming, nic jiného nejsem schopen vůbec, jo. To prostě... To je vyřešený, už se mě nemusíš ani na nic ptát, protože já určitě jinou hru, jak tady z těchto, nebudu hrát a k tomu teda budu hrát to, co hraju doteď, takže to stejně ještě nezvládnu a budu muset něco vypustit. Tak, dáme si to tam třeba, no, mohl dát tady na zdroj. Myslím si, že tam nic nejede, tak to ještě já vypustím. Záznam ze včerejška určitě jo, musí tam být. Ty videa tam zůstávají okamžitě jako záznamy, takže se mrtí Borisi. A ten už se těšíš, ale tam zase přeslechl, že jsem říkal, že možná, že uvidím. Jako plánuju, samozřejmě, ale ví teďka někdy na začátku září. Jinak, hele, kdo jste nebyl včera na Huntrovi, tak ještě jednou díky za vaši podporu. Vidíte, to jsem chtěl říct, tak. Jste nebyl včera na Huntrovi, tak díky moc za vaši podporu, za to, že jsme dosáhli na 10 000 odběratelů, to je samozřejmě velkým dílem i vaše zásluha všech fanoušků tady na kanále, všech fanoušků na Discordu, a protože samozřejmě se to sluší nějakým způsobem oslavit, takže určitě něco plánuju, ale bude to až ze začátku září, teďka to nebudu provádět, páč to plno lidí je třeba na dovolených, takže počkáme s tím, až budou všichni zase zpátky v pracovním procesu, ve školním procesu. A heslo je Lego, heslo je Lego, normálně malinkým, tak jak říkám, Lego. Takže až budou všichni v pracovním procesu, tak potom první, druhý týden v září pro vás chystám i nějakou speciální akci. Doufám, že to všechno stihnu, páč je to hodně. No a pak bych samozřejmě chtěl oslavit nějak těch 10 000 nějakou show, a jedna a dva určitě budu plán. Určitě bych v té době chtěl dělat podstatně víc těch live streamů, tak aby si víc hráčů mohlo zahrát se mnou jak Huntera, tak Euro Truck Simulator a možná i SnowRunnera. Takže to, a plánuju tam minimálně rozdat minimálně 5, uvidíme, jak to bude, 5, 8, 10 hrnků v rámci nějakých soutěží právě s kanálem Krobot. Takže na to se určitě můžete těšit na začátku září, kdybych chtěl oslavit těch 10 000 odběratelů. Takže a ještě jednou díky vám všem, co chodíte na ty streamy, kdo sledujete videa, jsem rád, že jste aktivní na Discordu, že nějakým způsobem tu komunitu posunujete dál, protože ten Discord nebude tak dobrý, jaký bude, jak to bude.
nějaká nehoda. Nebude tak dobré jak já, ale jak budete tam dobří ví, takže hele díky moc, fakt. Jedem do levýho pruhu. Proč tady tento tam jako zastavil, když tam bylo plno místa? Viděl teďka nehodu, ty brďo, borec je vezl nákladňáky, teda borec vezl auta do autosalonu nový, tak vysypanej čoveče, poptávky pěkně vysypaný prostě po cestě, pěkný, to byla škoda jak hrom čoveče, to je jedna věc a potom to čekání tam, to bylo neskutečný. Tak hele, co mám, já se musím podívat jak jsou na to, nemám zařazený tempomat. Tak, celkem mě ujel, ne, v pohodě, tak já to nemám jako závod, rozumíš, jo, tak ad jedna, ad dva, já tady sleduju tři věci, opravdu, smola, je vás 8, tak v neděli zatím jdu opravit pár, jo, jo, hele, kružítko, ještě neutíkej, já jsem se tě chtěl zeptat, ale tam potom, když koupím to auto na tom vrakovišti, tak ho musím celý opravit, nebo ho můžu opravit? Ale říkaj, máme to najletat. Nebo ho můžu opravit jenom trošku a prodat jenom trošku opravený. To by mě zajímalo ještě, co s tím, protože musím říct, že ten rozjezd té hry je docela pomalý teda. Jako vydělat nějaký peníze mě tam docela trvá. A na těch opravách destiček a toho, to je, to mě teda jediná věc, která mě překvapila, že je to takový pomalý ten rozjezd. Tak jestli chceš tady, jestli ještě mě to dokážeš nějak komentovat. Protože já jsem viděl ten tvůj stream, kde si ukazoval, jak to vypadá potom v tom sandboxu, tak samozřejmě tam se to potom trošku líp opravuje, než té kampani, když to tak řeknu. Kam jedete? Jedeme do Malmé, ze Stockholmu do Malmé vezeme takový nádrže. 16.8, když tak si to sledujte, kdyby třeba někdo vypadne, může se stát, někdo odejde, tak určitě sledujte, abyste mohli naskočit, heslo je Lego. Kdykoliv, jo? To znamená, můžu na tom autě opravit jenom pár věcí a i když, jestli to dobře chápu, i když nebude úplně pojízdný, tak ho můžu prodat. Děkuji ti moc za tvoji reakci. Kdy bude video z Hirschfeldenu, čeče, nevím. Teďka určitě chystám video z Leightonu, to je jedna věc, možná z Taigy, je těch map moc, kamaráde. Čau, kroboty, sorry, vůbec nestíhám celý týden, včera při čau Matyáši a bez nehod, no tak snad bez nehod čověče, já už jsem dneska do Ivana narazil. Zdravím Petra Pagáče, čau Piťo. My to máme 112 km, takže za chvíli jsme tam. Možná teda budu tady odbočovat. Takže, wow, pozor, no tak co on dělá ten blb, tyjo. Tak vidíš ho, toho borca, to snad není možný, on tady možná kvůli těm policajtům. Ahoj Šimon Šarlák, hele mám se dobře Šimone, děkuji ti moc, hele super podovolené, odpočatej, 10 000 odběratelů, toho jsem dosáhl, což byl nějaký můj cíl, no a uvidíme, jaký cíle budu hledat dál. Já jsem dělal, že jsem koupil na vrakáči a jen svářečku opravil kastlo a prodal. No jo, tak to já si musím pořídit tu svářečku. Na to nemám, já jsem koupil teďka za 6,5 tisíce nějaký vrak. No a něco tam teda došpí, něco tam jako pošolichám a prodám ho, no. Hele, podívám se na to, jo. Díky moc. Jak to tady dojedu, tak valím do dílny. Moc dobrá hra, celkem mě to chytlo, líbí se mě to. Tak, kolik to máme? 82 km, takže za chvíli budeme v Malmö. Plánuješ hrát Red Dead Redemption 2? Borisi,
řečeno, ne že bych si to nezahrál, ale až budu hrát Red Dead Redemption 2, tak určitě to nebudu streamovat. Jo, to jestli si zahraju, tak si to zahraju sám pro sebe prostě. To jako, je tak... Pozor, zpomalení. Sorry. Nic, necítil jsem. Mě zpomalilo to NPCčko. Odběratelů, no, Šimon Šarlat. Ale kdybych měl 100 000 odběratelů, bych si jako vyskal. Ale je to těžký, no. Je to těžký nazbírat jenom těch 10 000. Já si myslím, že plno těch youtuberů to ví, jak je to těžký, no. A já jsem měl teda trošku štěstí, přiznávám. Jednak teda samozřejmě jedno velký moje štěstí, nebo prostě byla, nevím, je náhoda, ale s tím Call of the Wild, samozřejmě na to, že to byla vlastně taková stará hra, nebo stará z roku 2017, jo, tak ono se samozřejmě podstatně líp, dej věnkovní pohled, já mám co dělat z toho vnitřního, ono se samozřejmě podstatně líp streamujou a získávají lidi na ty nové hry, co vychází, jo, protože ty hry jsou podstatně víc vyhledávané, takže když vyjde nová hra, tak to všichni hledají a tam potom dávají ty videa smysl a samozřejmě čím je ta hra starší, tak ten zájem o tu hru je menší, já to vidím na SnowRunnerom a takhle na Planetu. Ale mně se prostě opravdu podařilo z té staré hry, což byl ten Hunter Call of the Wild, vytěžit obrovský maximum. Tady mě začalo pršet. Ale tady u mě jako vpředu je sucho. On mě prší, no. Který vlastně je dneska taky obrovský pilotní kanál, takový mám jenom takovou vlastně jako story, že já když jsem šel ráno do práce, tak jsem ještě nevěděl ani, že SnowRunner existuje a že vychází. Pak jsem teda viděl, že jako vyšel ten SnowRunner, jsem to zjistil v té práci, tak jsem přišel dom, koupil jsem to a že se na to podívám, no a dneska z toho je prostě těch přes 300 epizod. Mě teda trošku dohání Kotna. Tam teda musím říct, že Kotna jede jak drak. Ten už má taky dneska 300 epizod, to mě překvapil, čověče. No, tak takhle já jsem se dostal k tomu SnowRunneru, že jo? Tak, máme to 16 km, takže za chvíli budeme vykládat. Bezvadný. Takže jsme to celkem dobře zvládli, projeli, kolik máme, 7 hodin, 12 minut, jo, to je dojezd, já super, já jsem se tam díval úplně na něco jiného, takže, hele, díky moc, že jste přišli, dneska koukám, že plno vás je na koupališti, protože účast není úplně taková, jako bývala, ale chápu to, máme dovolený, máme teplo, čověče, tak, tady budeme sjíždět, jo, tak hoďme blinkra. Jak se dostal k Hunterovi. Počkej, tady jenom beru to zatáčku. No, k Hunterovi, hele. Já totiž jsem se k Hunterovi dostal. To je taky jako zajímavý příběh. Nebo příběh. Vidíš, já tady ještě zvládnu tady ten. Tady. Tuto křižovat. Já totiž jsem sledoval videa od toho, jak on se jmenuje, od Týrky Krále. Protože moje holky ho sledovali, tak já jsem ho taky sledoval, páč oni ho sledovali. A viděl jsem pár videí z Huntera právě u toho Jirky Krále. On ho s takovým jedním Slovákem pár videí natočil. No a hele, mně se to líbilo, mně se líbila ta hra, takže jsem si ji koupil, že prostě dobrý, tak vyzkouším ju a třeba bych ho mohl i točit. Protože jsem věděl, že ty videa z té hry nejsou. No, ale samozřejmě, že mě to jako vůbec nechytlo a hlavně mě to vůbec nešlo, jako jo. A to už jsem říkal ale několikrát, takže jsem samozřejmě tu hru Riftbound nechal jsem si vrátit prachy a potom jsem to třeba za měsíc nebo za dva zkoupil znova. A pak už to teda vyšlo, no. Tak.
Tak tady, že tady budeme vykládat. Já vykládám teda narychlo. Zaber, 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 kamaráde, pojeď. Tak. Já to vykládám automaticky. Tak, takže máme první zakázku za sebou. 534 km a zvládli jsme to dobře na to. Já jsem úplně zapomněl, že to byla express zakázka. Takže pokračovat. A já teda jdu hlavně do toho nastavení, když říkáte, že hra je moc nahlas. Jestli jsem to dobře pochopil, takže celkovou hlasitost trošičku stáhnu a teď by to mohlo být malinko lepší, ne? Ale když tak dejte zpětnou vazbu, jo, super, aspoň pět vás řekněte, že to je dobrý. Jinak trošku podpořte ten chat a kdo hrajete ETS-ko, tak dejte vědět do chatu a... Super kluci, takže já jdu vybrat další zakázku, OK? Máme tady všechny. Okay. Jo, někteří ještě jedou kluci, někteří to totiž na rozdíl ode mě samozřejmě frajeři vykládají. Jasný. Tak jak by se to mělo. Tak, nabídka zakázek. Vezmeme tady, jedem z Malmička. Toto by bylo pěkný, člověče, ale tam já nechci samozřejmě jet. Já bych chtěl jít někde no tak do Frankfurtu určitě ne. Neříkej mě, že tady nebude nic do Švédska. Ty bláho, no není. Dánsko. Hele, tak pojedem tady, no. Uppsala. Jasán, Uppsala. Tak jedeme Uppsala a povezem tady ten pěkný vrták, čověče. Tady ještě pak toto. Jo, to je úplně nahoru, čověče. Elektronika, ne? My povezem ty vrtáky, to bude pěkně vypadat. A zase jsou to rychlé zakázky, čověče. Takže nastavím to jako cíl. Zakázku mám vybranou a já musím udělat ještě jednu věc v tom nastavení a chci si vypnout tu únavu. Tak. Simulace únavy mám vyplý, tak nevím, proč mě to tady ukazuje. Tak super. Takže zakázku mám, kluci, vybranou a nakládka je 4 km. Jedu proto. Tak, pojďme se tady trošku zorientovat. Jo, tady ne. Takže tady to trošku vycouvám. JD, trošku ještě podsouvej, protože pro nás už seš v kolizní zóně. OK, super. Já jsem to tady vzal špatně, takže to... Teď to tady všechno pěkně odkroužím. Tak, čau, Petja Pagáč už odchází, jde za kamarádama, hele, super, správný, já mám tady práce, že jo, takže musím to odvozit. Tak, díky moc, že jsi přišel, díky za pokec, no a my pokračujeme, vážení. Kurvič do brků, koukám po vejrech čeče, oni se myslím, že jeho klíma je to ta... Tak, jede. Čerta starýho. No, ještě to je zase, jak koukám. Ale musím si pustit ty stěrače. Ticho odjdem. Počkej, teď se nemůžu dívat tu žitko. Počkej, teď tady musím řídit, že večer pak se podívám. Tady je tady rovinka. Mimochodem, CM to posuvné měřidlo je... Tire test. Hele, to se na to podívám, čověče. No, hele, víš co, já to, jako pro mě jsou ty auta úplně španělská vesnice, jo. To zase jako, prostě, ty kola ještě zvládnu, to jsem viděl, když chodí na přezování, jak to dělají samozřejmě, ale jinak vůbec nic, jo. Takže chápu, že to možná někomu může trhat ty uši, jako třeba můj olivový olej, no.
prostě jako, no zase já si tak blbej nejsou, jo, aby si nemyslel, že jsou tak blbej, že si myslím, že se tam dává olivový olej, ale prostě tak mě to nějak prostě přišlo přes hubu. Počkejte kluci, sorry. Hoši, já jsem přijel tu odbočku, budu couvat. Dobře. Tak, nabídka zakázek, je to tady toto, vzít zakázku a jedem. Tak, takže tady to pěkně otočíme, nabereme a prčíme, kluci, a prčíme, tak, stůj. Neutrálek na připojit tak a no a koukám, že už jsou tady kluci. Ivan CZ, JD má parádního nákladňáka zase, klasický Ivan, Heskány, to jsou sami Skánie tady, hoši, Hosák, Skánie, Vojta, můžeš sem klidně, Vojto, to je bezkolidní zóna, hoši, takže Michalej, jo, dobrý. Když tak jeďte přede mnou, já určitě nechci jet první, JD, Ivane, běžte klidně a pojedu třetí, čtvrtý, budu rád. Hele, já to víc nemůžu, protože nemám to DLCčko, co máte vy na tyhle náklady, tak hele, asi sorry, prázdnej, to mě, no. To mě nenapadlo, no tak pojedeš bez nákladu, no. Hele, nenapadlo mě to vůbec. Já jsem se sekl. Když jedu bez nákladu, tak pojedu poslední, abych neujížděl. Když si dáš tempomat, tak ujíždět nebudeš. Ale spíš ani nevím, kam jedem. OK, to dám. To dává smysl, to dává smysl. Tam, kam tě to pustí, no. Jo, kam tě to pustí. Tak, hele, vážení, takže my valíme a tentokrát jedeme do Uppsaly 607 km a vezeme tady ten, hele, vrták, nebo co se to jmenuje, já nevím, čověče. Já jsem to tady někde, tady. Driller, no, je to vrták, driller je vrták. Krobote, budeme si zase na konci streamu dělat nějakou fotku společnou. Určitě, kluci, určitě, jo. Ježišmarja, já tady čumím, teďka večer jsem to narazil. Jakože to mě chceš říct, že jsem narazil tady do toho stromečku, jo? Tak to je hodně dobrý. No, hele, nevím kolik zakázek, pojedem určitě do 8. OK. Tak, koukám, že se tady scházíte, už je z vás tady 31, takže díky moc, že jste došli, že jste dorazili, díky moc za podporu. Tak, a tady teda to je ostrá doleva. Já jsem říkal, že nechci jet první, ale teď už jsem se dostal do situace, kdy pojedu stejně první.
tady něco zleva, vprava nejede. Tak, pojďme se vymotat tady z toho Malmö a valíme do Uppsaly. To je vlastně desková hra, která se jmenuje Kde leží Uppsala. Hele, toto je jako lehký náklad, jo, takže bys měl jet, to jako váží 8 tun, ty brňo. Tady nechci vidět žádný kýchání, tak. Nevím, kudy mám jako, jo, tady. Někdy v té navigaci se úplně nevyznám. Tak, šup, ale Ivana už vidím tady dole s klukama a i JD ho už tady vidím dole. Pod sjezdem, kolem je Zírka, takže tady to jenom spoukneme a valíme, tak to je dojede. Si pojedou opatrně, co tady toto. To je taky hodně opatrně. Tak koukám, že byste se v tom chatu nějak zasekli, čeče. Tak. Doufám, že tam nic nejede, že to nejede. Teď jsem tam blík tak hodně jako z ostra. Za to. Jo, tak tady vezou skla, vidím to. Jmenuje se to nějak tady ten návěs, nebo mám tomu říkat návěs jako na skla? Co to tady je zase? Už jsme tady, můžeme jet, kluci. Jo, to byl semafor, aha, oni kluci nečekali na nás, oni čekali na semafor, tak taky dobrý. A JD ten to dodržuje, to je prostě, to je svědomitý, zodpovědný řidič. Ten s ním jede, ten tu vrtačku veze, jak kdyby to byla jeho vlastní. Jeď s tím Volkswagenem, tak jsem si to představoval. Tak, tady je sjezd. Můžeš jet, Ivane, my už jsme zde. Tak, kočka doleva. Tady byste se teda konečně mohli dostat čověče na tu. Na dálnici, na tady tu švédskou dálnici. Jo, je to dálnice, to je super. A jedem. Co tam dáme? 75. Doufám, že to bude stačit. A jedem. Ale tady to mě zajímá, to mě překvapuje, že tady my se dostáváme u těch benzínek do těch bezkolizních zón, člověče. To je pěkný. Dáme 80, jinak tady kluci za náma jedou. Před náma taky, takže super. Takhle to vypadá moc pěkně, ten konvoj. Možná ještě líp to bude vypadat takhle zevnitř, když se budu dívat, ten koukat po vejde. Tak. Takže Štando PD směr Uppsala. Kilometrů 8 hodin 21 minut, takže tam budeme něco kolem 7:30 večer, takže to máme na celý den. Já bych mohl zařadit, že? To bude jako možná... Teď jsem ale zařadil tak, že jsem úplně... Tak, tady přejíždíme doprava, teď se mi trochu zaseklo řízení. Přejíždky.
JDho jako dost nevýběravě dojíždím. Tady už teda jako mám 70 na tempomatu, tak teďka dám 75, už bych je zase mohl, hele dobrý. Teďka jdem pěkně za sebou, člověče, myslím. Pojďme se podívat, teď se tady pěkně odsejpá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hele, proč mě tady někteří lidi chybijou, že by nás bylo míň? Mrkněte se, kluci, když tak do toho, do, jestli třeba tady není místo, pokud byste někdo chtěl jet sama konvoj, tak mrkněte, heslo je LEGO, takže pokud jste ve hře, tak mrkněte LEGO, je možný, že tady třeba je nějaký místo. Samozřejmě šněruju, jako to ne, že bych byl tak špatný řidič, já umím je tady rovně, ale jak tady koukám doleva, doprava, to je prostě, hele, pak je to složitý na mě teda. A zase dojíždím toho JDho, trošku uberu. Bezvadný 500, ne, rovných 500 kilometrů, nekecej. Takže vezeme Driller z Uppsaly do Tracker Trans, do firmy. Dostaneme za to 32 tisíc, to bude pěkný vývar. No a času máme dost. I když to byla, myslím, teda rychlá zakázka, člověče, jo. Takže bychom si měli trošku puhnout. Není to takový, jako že lážu plážu, ale s ohledem na to, že my vlastně nejedeme určitě, protože by se kluci ozvali, nejedeme tu únavu, tak to je pohoda, to nás vlastně vůbec nemůže ohrozit. Tak, jinak můžete hádat, jaký mám nástřik, v jaké je to země, protože používám samozřejmě nástřiky v rámci těch států, takže pokud byste chtěli se to ukázat, tak můžete říct, z jakého státu já mám to ten nástřik. Minule jsem jel v tom japonském, páč to byla ta olympiáda. Dneska to teda k ničemu nevztahuju, takže jako nehledejte, jako že bych jel v nějakým, nevím v čem, jo, že ten nezávislosti, že bych jel třeba v americké vlajce, ale vybral jsem si jeden prostě z těch nástřiků, co tam mám. Napřed jsem přemýšlel, že pojedu ve švédském, pak jsem to teda zavrhl, ale můžete tipovat, v čem jedu. Protože tam to teda spí v chatě. Čověče, na tom chatu to teda vyloženě spí. Tak, máme to 460, pozor, tady zase dojíždím dost nepříjemně toho JDho, ale kluci jedou dobře, čověče, Ivan tam drží nějakých 70, 80, německý, to není německý, ne. Hele, dík za zkoušku není, můžu ti ho ještě jednou ukázat, Jiříčku. Ne, hoši, je to tam vidět na tom autě, je to tam vidět. Německý to není ani náhodou. Tak, mám přidat, aby mě neujeli. Oni přijíždějí do toho levýho kruhu, no tak já si... No hele, tady je zase ten šedej. Co toto je za blbšovna, já už vím, proč oni přijížděli. Páč to, tam jede ten nákladák. Já možná projedu zprava. Španělsko, ne? Ježíš, pozor, tady jde to jako dost nepříjemně tam jel. Španělska ne, Afrika taky ne, kluci. A jako, hele, Afrika chápu, vypadá to jako africký, ale není to tak. Až se dostanu tady z té prekérní situace, tak vám to ukážu ještě jednou. Můžete se ještě jednou podívat, a v jakým jedu nástřiku. Španělsko to není, Afrika to není. Takže můžete zkusit ještě tipovat. Je
to poznat, je to z toho auta poznat, jo? Úplně nádherně, až vám to řeknu, tak se plácnete do hlavy. Tak, tady to asi přejedu normálně zprava, protože tady ti to, i když tady to vypadá na nějaký člověče odbočovat, doufám, že ten to nemínil odbočovat, protože já mu to prostě teďka nedovolím. Indie, ne. Hele, jako zkoušíš to dobře, super, ale Indie to taky není člověče. Jo, tady je to pěkně poznat prostě. Takhle když jedu, tak je to úplně nádherně poznat. Jaký to je, jaký je to stát, jaký je to prostě, z jakého státu je tady ten facelift, nástřík, nebo jak to nazvat. Je to DLC, že jo, ale... Takhle když jedu, tak je to úplně perfektně poznat. Takže můžete hádat. Belgie to není, člověče. Ty barvy tomu jako vlastně vůbec neodpovídají. Ty motivy tomu odpovídají. Tomáš Trnka, zkoušíš dobře, ale Belgie to není. Takže ještě vám dám nějakou chvilinku, zkuste se zamyslet, že jo? Popřejmě. Jaký je název konvoje? Já si myslím, že v názvu konvoje by mělo být Krobot, jo? Určitě. Tak, takže ještě vám dám chvíli šanci tipnout, v jakým jedou v tom kamionu, z jakého státu. Tady bude sjezd, pozor. Bacha, sjezd, kluci. Amerika to není. Ano, Radek Skalický, přesně. Radek Skalický to uhodl. Je to Austrálie. Na té zadní kabině je mapa Austrálie a zleva tady nad těma dveřma tam je Glocka. Jo, hele, jak až tady vyjedu tady, tak se na to můžem znova mrknout. Jo, jenomže tady tento... Hele, můžeš jet, tam nic nejede. Kteří si tam takhle zastaví a pak ty to musíš jako celý rozjíždět. Tak, kolik máme? 68, takže dáme 75. No a pojďme se na to podívat. Tady na té zadní kabině, vidíte, tam je mapa Austrálie. Úplně pěkně vidět mezi těma výfukama. A tady toto je podle mě Glocka. To za těma dveřma. Takže Austrálie jak vyšitá. Já mám skin United Kingdom. Hele, já mám jako jich plno a já jsem přemýšlel, že bych si dneska dal ten švédskej. Tam je, ale pak jsem říkal, kašlu na to, to ještě využiju někdy jindy. Takže, co mám, 75, dám 80. Trošku to zase musíme dohonit. 346 km, 5 hodin, 4 minuty, to je ještě celá štrika. Já taky jsem přemýšlel, že vyměním jako kamion, nebo že nepojedu v té Skánii, ale tak jsem se na to díval a pak jsem říkal, hele, co pojedu v té Skánii, je to nejlepší nákladák, nejhezčí, takže příště možná vezmu Mana nebo něco, ale dneska jsem se rozhodl, že jedu tady v tomto. Skánia. Trošku bych mohl přidat, že? Tady je nějaká housenka, nebo jo, to je lochneská příšera, i když ona asi nebývá tady, ale housenka, to jsem asi přehnal. Je pryč, toto je zase za babku tady. Zvláštní. Kolik má ten můj trak koní, tak to se mě páč hodně, jo, já vůbec nevím. Čus, Slaver 97, čus, kámo. Ale můžu se pak podívat, já to jako úplně nenosím v hlavě. Ale je tam určitě podle mě ten největší motor, co jde na tu Skánii. Jo, nechci úplně kecat, možná kecám, ale jedu ve Volvu. Děkuju, takže jsem kecal úplně celou dobu kraviny. No ale prostě nechtěl jsem ho měnit. To teda... Jo, takže já jdu ve Volvo, já nejdu ve Skánii. Co tady je za bouračku?
90. Jo? Tam ti tam musí ujet jak dratci. Tady to máme 295 km. Tak, tady tohoto, hele, tady kdyby nejel ten za mnou vlevo, tak bych tady ten tohoto přejel. Předjel, ne přejel, to asi bych tohle kvůli uvádět tam teď. Ukážu já z toho. Pěkně dojedu toho JDho zase zpětně. Nemám skoro palivo, no. To ale ještě bych mohl jako... To bych mohl ještě chvíli dát. Vlastně už jeli, že jo, kolem těch letadel. Parádička, tak. Já nevím vlastně, co mě to tady ukazuje ten budík. 140 litrů a 438 kilometrů, 437, 130. Ale mě to vrchní je kolik mám litrů, jasně, a to spodní kolik kilometrů, takže já to ještě na to palivo jako pěkně dojedu. Kdy bude zoo, planetu už dlouho nebylo, no já to vím, no. Ale nevím, teďka ti fakt jako nedokážu vlastně ani říct popravdě, kdy bude. Na příští týden ho určitě neplánuju. Jak jsem říkal, no, já určitě plánuju, chtěl bych vyzkoušet od září ten Bus Simulator 21 a chtěl bych hrát, hraju ten Car Mechanic Simulator a prostě na to Planet Zoo už tam bohužel není místo. Takže přiznávám se, že ho trošku vytěsují. Se teďka nemůžu připojit, lebo jsou na chatě. OK, přichází mě tam nějaký zprávy, kdo se nemůžete připojit, protože jste na chatě, výborný, to nevadí. Chápu to, je mně to úplně jasný, že myslím si, že jsme v tom největším, v té největší sezóně těch dovolených, takže já si myslím, že je vás 29, co tady je, aspoň si to můžeme pěkně užít na soukromou, s Blažounem, s Tomášem Trnkou, Radkem Skalickým, Prokopem a těma dalšíma, tady JDM, Ivanem, Osákem a dalšíma, co jsou v tom našem dnešním konvoji. Takže hele, díky moc, že jste přišli. Každopádně. Mám pro vás otázku, co to znamená. Jo, teď už vám to neřeknu. Hele, nic, tak příště, až mě to vám naskočí. Mě vždycky naskákuje, že někdo hraje Source SDK a nějakou takovou hru, co on to hraje, nevíte to? Náhodou, nedokážete mi to někdo říct. A pak ještě plno z vás hraje nějakou, vždycky mě naskočí, že hraje hru 5M. Vůbec nevím, co to je. Jinak pěkně to teda odsejpá ten konvoj. Je vidět, že už jsme se to naučili. To teda jako chválím. Jediný, kdo tady kličkuje, tak jsou já. Och jo. Tak, tady pěkně zpomalovačka, jinak to je moc pěkná mapa, no. Dochází mě palivo, v pohodě.
ještě buď ho má na 119 km nebo na 370. Já bych řekl, že na 370, takže... Kluci, já bych potom potřeboval natankovat, jo, tady bude za chvilku benzinka, tak tam prosím tě, Ivane, zatočme. Tak to bude, aha, to už je tady, ne, já jsem myslel, že už je to tady, ale za chvíli by to mělo být ta benzínka, aspoň podle toho, co jsem viděl, jo, tak ještě chvílinku, ale ještě tam neměl by tu. Šmere, co to je za most? Tyjo, to je nějaká, člověče, restaurace v něm, pěkný, pěkný, pozor, pozor, JDO, dojíždíme, brzdička. Tady jsou nějaký myšky před náma nebo něco. Ještě, že jsem jako správný řidič včas zareagoval. Tak a jedem na tu benzínku, jo, takže doufám, že tam kluci na mě myslí. A že to tam odbočí pěkně, pěkně, Ivan, JD, takže... Teda nepůjdou všichni tankovat, jo, bych se tam jako dostal, ale vzhledem k tomu, že to je vlastně bezkonfliktní zóna, tak si říkám, jestli nemůžeme všichni tankovat naraz, člověče, to možná jo. To je dobrý, jasný, tak. Tak, takže dotankujem. To je GTA Roleplay. Co je GTA Roleplay? Ten Source SDK nebo 5M? Krištofe, díky moc. Co jsi zmeškal? No, ty blaho. Obrovský výhry se tady rozdávali možná. Ne, kecám. Tak, nastartovat. Díky, že jsi dorazil, Tomáši. Tak, proč mě jede blinker? Protože jsem ho nevypl. Myslím, že můžeme jet kluci. Oboje, aha, oboje je GTAčko nějakej online nebo něco, jo? OK, díky moc, hele. Ale jdeme do hlavního pruhu, jo? Je tady nějaká nehoda. OK, super. Jak se mám, Tomáši? Mám se výborně. Jsem odpočatej, podovolené. Dosáhl jsem 10 000 odběratelů na kanálu, což jsem fakt hrozně rád. Takže jsem spokojený. No a těším se na nové hry, co vyjdou, a já už se těším na Vánoce. Tak, už jsi se naučil i používat motorovou brzdu, co? Hele, nenaučil. Blažil ne, to je jediný, co nepoužiju, co mám automaticky, to zase nejsou tak dobrý. Já co používám, tak jsou ty brzdy, jo. To jako by simulaci těch tlaků, toho tlaku v těch brzdách používám. A teďka teda, když to parkuju automaticky, tak to jako vůbec nevyužiju. Ale když hraju sám a to, tak používám i tu simulaci těch brzd. Kde pak si byl nedovolené? Hele, byl jsem, víš, kde jsem byl? Já jsem byl v Česku na Baťově kanálu. My jsme měli kemp, tam jsme byli, hele, super, já jsem jako na tábory jsem jezdil často, ale už jsem tam nebyl nějaký pátek. Už jsem nějaký pátek nespal ani ve stanu. Dvě noci jsem spal i ve stanu, člověče, my jsme tam měli nějakou chatku, ale pak nás tam bylo trošku víc, takže jsem spal i ve stanu. No, úplně jsem si zaspomínal na ty moje mladý léta. A dobrý, na kole, hele, na kole jsme byli. Kolem Baťova kanálu, takže tam je to rovina. Tam je to skoro jako u Kolína. Jo? Taková je tam rovina.
Odhalíš se, ty to, pozor, pozor. Pozor, pozor. Zatím to neplánuju. Zatím žádný odhalování neplánuju a co plánuju, tak už jsem to tady říkal, ale možná jste tady nějací nebyli, tak to zopakuju klidně. Samozřejmě s ohledem na to, že jsme dosáhli na kanálu na 10 000 odběratelů, tak bych to chtěl nějakou formou oslavit. No, oslavit tak jako, hele, udělat k tomu nějakou akci, takže to plánuju na první, druhý týden v září. Jo, nechci to dělat teďka, páč to, plno lidí je na dovolených, takže to všechno čekám na to, až se všichni vrátíme do pracovních procesů, do školních procesů a já nevím do čeho, tak pak bych chtěl nějakou formou oslavit těch 10 000 odběratelů, na který jsme to dotáhli, takže to. V rámci toho bych chtěl určitě připravit jedno, dvě nějaký speciální videa k tomu, takže na to se můžete těšit a samozřejmě, že bych chtěl dám vám v rámci toho možnost soutěžit i o nějaký hrnečky. Já jsem taky byl na Baťovým kanále, hele, tak to jsme se tam možná mohli potkat. Tak jestli jsi byl na Baťovce, tak jsme se tam možná mohli potkat. Bylo to tam super, jako doporučuju, hele, moc super. Na kole bezvadný. Hlavně tam nebylo moc lidí, my jsme vlastně poslední den té dovolené jeli do Lednice, dolů na zámek a tam. A to byla hlava na hlavě, i na těch cyklostezkách, jo, my tam prostě na těch kolech, protože tam je plno těch míst, které se dají objíždět, Janův hrad, nevím, jak se to jmenuje, to druhý zámek a tak, a strašně moc lidí tam, no, ale kolem toho Baťova kanálu to zas tak narvaný nebylo těma cyklistama a lidma kolem, takže na Pajedlech jsme byli na zámku, ale super. Tričko chci, hele, tričko není, já jsem o tričku nemluvil, já jsem mluvil jenom o hrnku. Jestli jsem mluvil o tričku, tak to jsem se přeřekl. Tak, kolik to máme? 65 km. To kluci utíká jak hrom. To utíká jak hrom, to jsem si teďka dívám se, už to mám jenom 60 kg. Kam to bude, já jsem samozřejmě myslel, že nás to zavede úplně jiným směrem, než že budeme křižovat tady v jednu tu cestu tam a zpátky, to mě trošku zamrzelo, ale to nevadí, kolik to máme, 47, takže já tu další zakázku musím vzít něco obyčejného, aby to mohli vzít vlastně všichni kluci. No, my teďka vezeme ten nadrozměrák, to je asi nějaký. Hele, nevím, jak se to jmenuje, asi nějaký nadrozměrák možná, těžko říct, takže asi jo. Takže musíme pak vzít něco, ať to můžou vzít všichni. Do budoucna, jakože to tričko. Kámo, ani do budoucna, tak velký kanál nikdy nebudu, abych rozdával trička, nebo abych prodával. To je strašně moc komplikací, no. Sjezd a půjdeme tam, hele, to už jen kousek. Jo, tady kluky koukám, trošku osobáky trošku blokujeme, ale to mě vůbec nevadí. No a dívej se, můj cíl byl samozřejmě... Dobrý. Můj cíl byl 10 000, to jsem chtěl dosáhnout, to jsem věděl, když jsem začal, tak jsem věděl, že těch 10 000 chci dosáhnout, takže to se mě povedlo. No a je dobrý vždycky mít nějaký cíl, že jo, takže teďka tak malinko trošku uvažuju vlastně, co dál, jakoby, jakým směrem, co z toho udělat, protože, hele, dívej se, jedna věc jako je jasná, to vám můžu říct, určitě vás to třeba i zajímá. On ten kanál nějaký peníze opravdu generuje, s ohledem na to,
protože tam už je tolik odběratelů a hlavně, že tam je takový velký množství zhlídnutí, takže je to hodně zajímavý. Člověka to vůbec neuživí, to jako v žádným případě, ale... Takže je otázka, kam jako se to dá posunout dál, no. Já jsem v rámci těch her, který já dělám, tak to já jsem určitě na samé hranici. Já už to moc dál dotáhnout v rámci těch her, co dělám, nemůžu. Tady už nebude víc hráčů, co by sledovali Huntera, Call of Duty nebo ETS a další věci. Takže uvidíme, musím popřemýšlet, co s tím udělám. Jo, hele, Milane, přesně vím, četl jsem ten tvůj komentář, vím to, mluvil jsi mě tam o tom, že to, já nevím přesně, který pípání, ale vím, co přesně myslíš. Jo, protože mě tam dochází ten vzduch a ono mě to myslím nějak upozorňuje, nebo ne? Tak, my jsme v cíli, kde se to vykládá, tady, doprava. Ale já kecám. Tomáš Pernica, jestli dostávám peníze z kanálu? Zní otázka, počkej, musím se podívat, kam jedu. Teď jsem z toho takovej zmatenej. Pozor, tady doprava. Kde je vykládka? Ne, rovně. Jo, dostávám. Dostávám z toho kanálu peníze. No, jo. Já samozřejmě chodím úplně normálně do práce, jo, jako to není můj hlavní pracovní poměr, to znamená nejsem YouTuber, já musím chodit do práce. YouTube by mě vůbec neuživil, jo, v žádném případě. Tak. Ale... tak, pozor, tady to odevzdám, nebudu to zaparkovávat. Takže všechno jsme zvládli, kolik za to bude peněz? Za to bude hodně, 32 tisíc, výborný. Tak, takže já musím vzít, podívám se, kolik nás tady je, kdo tady je. Kluci, já zase něco vyberu, jo, tak vydržte malinkou chvilinku. JD nám to ještě parkuje, to je prostě poctivák, čověče, JD. OK, jako tady máme? Michala, Ed, Ivana CZ, Vojtu 2069, Gerchána, JDho, Nicken, Josefa a Vosáka. Takže to jsou dnešní účastníci zájezdu. Tak, já se podívám, co tady máme za zakázky. A musím vzít teda něco... Hele, jako ta lokomotiva by byla super, že? A je to kousek, ale toto ne. Ještě, co toto? Jo, toto chci, upsala Oslo, použité plasty, výborný, berem. Jo, hele, Milane Stráníku, když má, vím to, děkuji ti moc za koment, jasný. Tak, teďka budu muset jet teda proto. Už to mám vybraný, kusí, bude to klasický standardní kontejner a nevím úplně přesně, kam to bude. Nakládka je tady úplně kousíček. Teď se kusí nemůžu věnovat tomu vašemu chatu, takže vydržte mě malinký okamžik. Já si myslím, že někteří kluci už to tam nakládají. Tady, jak seš, JD, by měla být nakládka. Tady, jo, tady, aha. Tady, aha. Moment, já jsem v servisu. Jo, už jsem to pochopil. Tak, je to, JD. Toto je ono. Jo, tak, vzít zakázku. Tak, kde pak jsou ty plasty? Tady vlevo. Já to naložím.
Kam to jedem? Do Osla, jasný, já jsem si nemohl vzpomenout. Počkej, tak. Tak, dobré, myslím, mají člověče poslední zakázka v dnešní epizodě. Toto nenaložím. Protože jsou na křivo. Tak, jsou naložím. Tak, takže já mám naložený. Kluci taky nakládají. Tak, takže vezeme použité plasty do Osla. Máme to 507 km a 8 hodin jízdy. Tak. Doufám, že se tady stočím kolem té lampy. JD, to je prostě moje typ rýno. Nejste ští JD člověče v životě řidič kamionu. Někdy mi to tak přijde, že jo. Tak, tady na kruháčku koukám doleva kompletně. Tak ještě tam čekáme na někoho, na Michala, ET. Ještě tam čekáme na Michala a můžeme jet potom. Tak, Tomáš Pernica. Já jsem. Tomáš Pernica se ptal kolik, jo? Hele, to ti neřeknu. Ale, co ti můžu říct? Tak určitě to, že jestli budeme hrát o 5 hrnků, tak veškerý hrnky, co jsem rozdal a co rozdám, tak toto zaplatí. Tak, pomaličku zabrzdíme, hele, dělá se nám večer, tma. Tak, super, super lidi, hele, jsem rád, že jste dorazili, takže my ještě odvozíme jednu tady tu zakázku a vidím to, že to by mohlo být konec, to by mohla být poslední zakázka v dnešní epizodě. Můžeme jet. Určitě, díky. Mirek, Žák, čau Mirku, zdravím tě. Tak, no a my tady máme před sebou dneska třetí zakázku. Jedeme z Uppsaly do Osla. Bude to 505 km, 755 hodin, 7 hodin 55 minut a vezem použité plasty. Tak, tady teda prudká doleva. A jinak, pokud byste chtěli ještě další stream z Eurotruck Simulatoru v rámci kanálu Krobot, a tak není to úplně můj stream, já se tam jenom jako připařím a jakože jedu jako společnost, tak určitě můžete dojít na neděli v 8 hodin na kanál Neřádovo doupě, se to myslím jmenuje, Flarney Games, já teď úplně bych kecal, ale myslím si, že Neřádovo doupě, neřád. Je to na Twitchi i na YouTube, od 8 hodin zhruba do 11, tam pojedem zase s nějakou partiou konvoj. A docela sranda, takže určitě přijďte, Kružítko tam jezdí, Neřád tam jezdí, já si myslím, že možná občas i JD, jestli jsem ho tam neviděl, takže určitě si to napište, poznamenejte v nedělu v 8 hodin. Hele, na dobrou noc, parádní poslech. A myslím si, že Neřádový uděláte radost, když vás tam třeba přijde 20 naraz. Tak, ale my teda valíme. Já si tady dám... Teď to vypadá, že JD jede 60, ona je tady 75, ale ona tady je 70, takže on to dodržuje, super. Ale
a ne, když tak tam hoď, jestli můžeš odkaz vyloženě na ten Twitch kanál, prosím tě, kdyby jsi byla tak hodná. Normálně odkaz na neřád, na ten jeho kanál. Děkuju, jestli to bude. Počkej, teďka jsi tam napsal Matyáši něco dlouhýho a já, jestli se můžu zeptat, tak jak dlouho už máš tohle Volvo? To já nevím, jak ho mám dlouho, člověče. To ti neřeknu, vzhledem na to, že už těch kamionů mám asi 70, takže kdybych si měl u každého pamatovat, jak ho mám dlouho, tak už bych si nic jiného nepamatoval. Vůbec nevím, člověče. Pozor, tady budu odbočovat, jo. Já tady jak jedu toho úzkou uličkou, tak prostě tak teď ten chat nemůžu vůbec jako sledovat, jo. Já se tak pekelně soustředím na tu cestu, že to není vůbec jako možné v mých silách. Jo, ale dívej se, ten JD jako to není úplně hloupej. Pěkně tady počká za tou zatáčkou, nebo za tou klikaticí, ať bychom se dojeli. To má něco do sebe. Tak, ahoj, tak jsem to stihl, máme prasičák, je tam cca 250 prasat, vydá se jim bobkatem. Hele, až bude benzínka, tak já tam zastavím a jdu se najíst a pak zase pojedu, jo? Jako in real farming simulator, jo? Pěkný. No, hele, myslím si, že tady Matyášku není místo, no, 8 je málo. Já nevím, jestli to teda zvětšují, jestli to plánují zvětšit nebo ne. To nevím, není mě to úplně jasný. Já doufám, že ano. Protože určitě by se na těch streamech aj třeba 12, 8, možná by mě přišlo dobrý 16. 16 by bylo pěkný číslo. Takže by se tady 16 lidí jako uživilo. Dej si zprávu kamionu a tam je vzdálenost, kolik jsi ujel s daným autem. A jak? Dej si zprávu kamionu. No dobrý, ale to bych musel zastavit, no. Jo, to máš pravdu. To bych musel zastavit, ale a to vlastně já nemůžu teď. Jo, to máš pravdu, kruží. Takže to je ten, jak jste říkali, to je ten GTAčko, jo? Jo. Tak, teď se podívám do toho chatu. Mě prší v mapě, hele, mě taky teďka. Nechtěl by si udělat vlastní firmu přes strach, hele, vůbec, čověče. To, já ne, na to nemám vůbec jako čas, že bych vedl ještě nějakou firmu přes strach. Hele, chvílama jsem přemýšlel, že bych se přihlásil spíš do té housenkové firmy. To jsem jako přemýšlel, že bych třeba tam jezdil, ale jako svojí vůbec. Já nemám, nestíhám to, jakože bych dělal hrnky, trička, ještě houstrák, vůbec. Jo, slyšel, že by to mělo být zvýšený, hele, 30 by bylo super, mně by přišlo i 16 akorát, jo. Nedokážu si představit, nebo moc, já jsem to nikdy nejel, ty velký konvoje, ale nedokážu si představit, že by nás tady jelo 16 tu jednu zakázku, jo, tak to by jedni nakládali a druzí, nebo 30, jo, to by jedni nakládali a druzí už vykládali. Jo. Teď jsem něco udělal, nevím co. Zatáhl jsem ruční brzdu. Protože jsem tady blbl s těma tlačítkama. Proto se mě to
můžete jet, jo? Takže my jedeme dál, my tam vlastně budeme se zastavit, že jo? Trošku přeřadit. Ale já nevím taky, kdy by to mělo být. Já jsem se dneska jsem se zhodou okolností díval na ty jejich stránky, které oni mají. Tak tam akorát psali, že chystají ten Wyoming do American Truck Simulatoru. Takže to vím. Ale co se týče Euro Truck Simulatoru, tak tam vlastně nic moc nepsali. Možná bych to mohl teďka trošku porodit. A to je do toho JD. Já jsem si tam teď hrál s těma majáčkama nahoře a místo abych zapl majáčky, tak jsem se mohl brzdu. Já to tam teďka úplně ty obory důvodově. Jo jo, takhle to vypadá moc pěkně. Pak je parádička. Tak, jedem smerem. Kolik to máme ještě? 330 km, ještě je to celkem dálka, člověče. 5 hodin 15 minut. No, hele, to jedeme do toho Osla, tak já uvidím, co potom, až budeme v Osle. Kdyby byla v Oslu zakázka do Bergenu, tak ještě uděláme zakázku do Bergenu. To bych chtěl, to byl můj cíl. Pokud tam nebude, tak si ještě rozmyslím. 100 km, co 100 km? No já jsem stovkou, člověče, no. To nikde neříkej. Tak. Jinak teda jednu věc, jo. Počkej, tady si přištu něco, tam zase vypadlo v tom chatu. To je... Jezdil jsem velké konvoje, ale pořád brzdíš, protože je tam hrozný provoz a je tam strašně lidi a ještě ty, kteří schválně bourají. No, hele, jo. Ale v tom je jako... Přesně jak říkáš, ale v tom bude tady tento konvoj dobrý, protože tady vlastně ten vlastník toho konvoje, pokud tam budou nějací hráči, kteří vlastně budou dělat neplechu, no tak je hudlit do brku. Proto tady chci, aby jel přede mnou ten někdo. Tak kdo tam bude dělat nějakou neplechu, rutiku, tak normálně ho prostě vyhodíš a nazdar. Takže v tom mně přijdou tady tyto konvoje jako super, no a vidíš, že tady prostě kluci, když se to naučí jezdit, když se to naučíme jezdit, tak to jako jede. Hele, já jsem to nikdy nejezdil, já jsem si, čepe, já to tady jezdím. Jeď, super. Tady ještě tady tento, ale ten už mi tady postaví, že jo. Tak. Jo, hele, a když je nás tady 8, tak všichni jedeme stejný mulťák, jo? To znamená stejnou zakázku, ale dokážu si představit, že když to bude server, jakoby když ten mulťák, protože on samozřejmě, co si bude vykládat, jestli to těm MP trucku, počkej, teď se musím podívat, co tady vidím všechno, tak jestli to těm MP trucku fungovalo pro tisíce hráčů, tak i ti kluci z CSK musí být schopni prostě ten multiplayer udělat pro 1000 hráčů, no. To je úplně bez problémů. Ale je otázka, pro co oni se rozhodnou. A když to bude třeba pro 30, tak si dokážu už představit, že tam třeba budou dvě skupiny nebo tři, 10 si pojede nějakou svoji zakázku, 10 si pojede nějakou další jinou zakázku, takže to mě na tom pak přijde jako že je dobrý, že prostě to pak nebude, že se nás sejde 8 a všichni jedeme to jedno samý. Jo, pokud tam bude 30 lidí, tak já bych třeba udělal jako multiplayer. Zpátky. Jo, já bych udělal multiplayer, že hele, jedeme prostě a dokážu si představit, že by sem přišla prostě nějaká banda, která by jela tady to naše a byla by tady banda Kružitkova, která by jela to svoje. Dokážu si představit, že se to streamá je samozřejmě na těch dvou různých kanálech, jo, tak to potom jako může vypadat i takhle. Tak, co jsi mi tam napsal, Kružitko? Já teďka, tyjo, tady v těch serpentinách úplně nejsou. Tak.
Tak se majte krásně a na neděli si připravte milion na opravy. Hele, děkuji moc, Jitko, měj se a čau. Díky moc, kam. Tak, je lepší je ta vysílačka, protože... Hele, ta vysílačka je super, ta mě přijde hodně, to mě přijde jako hodně dobrý bonus, co k tomu udělali. To je fakt jako bezvadný. To je prostě parádička. Třeba mě pro ten můj stream se to jako moc, tak se mi to prostě líbí, páč to, kdyby jsme jeli všichni na jednom, mně se to nelíbí, když bychom jeli všichni na Discordu a mě osobně by do toho ti lidi prostě jako mluvili. Já v tomto já jsem radši sám svým pánem, takže jenom přes vysílání. Tak, kolik to máme? 246 km, to je ještě člověče, ještě celkem dost dálka. Pojďme se podívat, to jsem nechtěl. Mapy. Počkej. Jo, tak ještě to kousek je, člověče. Ještě to kousek je. OK. Tak, takže JD to vede, musím říct, že úplně teda ukázkově hoší. To je vidět, že ten už má něco najeděnýho právě i v těch kokových. A on neřád mu dává pěkně jako za ušiska, tam se musí jezdit pěkně. Pozor, myslím si, že budeme zpomalovat. No jinak máme to 223 km, vezem použité plasty, 7 tun to váží. To váží skoro stejně tvrdě, jak ta minulá zakázka, ne? Ta taková žila 8. Jedem do Oslo, Renner Logistic. Za to teda bude jenom 11 000. To za tu zakázku předtím, jak jsme vezli ty vrtačku velkou, tak to bylo 32, to bylo trošku lepší vývar. No, co se dá dělat, ale nemůže být, každé. To bylo trošku jako ostřejší tady to zabrždění. Jo, mísičko tam chtělo odpočovat. Hnedka bych mu vzal papíry, tohle. Policaj, tak ten už jede. Ten už si tady nezajezdí v té hře. Tak. A zase to byla aspoň trošku nějaká změna. Vyzkoušel jsem jiný pedál než ten plyn, jo. Tady máme pajcku, jo. No a tady jsme chytli další NPCčko, takže to je úplně jako. Tak to bude klídeček, tyjo, protože tady než se vymotáme, to je asi nějaký řidič nováček, proti nám taky kluci, super. Tady možná vystoupíme a budeme ty káry tlačit, jak to tady jede pomalu. Že by, teda jsem to zakřikl. Tady nahoře právě v tom Norsku. Škoda, že tady jedeme v té tmě a kolik máme. No, dojedeme tam něco kolem 2:30 ráno, možná i trošku později. Bylo by fajn, kdyby tam byla ta zakázka do Bergenu, tak bych ještě do Bergenu jel a to by bylo fajn to chytnout, protože to je moc pěkná cesta. Možná to někteří znáte, ale kdyby co to neznáte, tak byste určitě čučeli. Tak. Teď se mi to pěkně, ty brďo, teď mě to pěkně zalagovalo. Tak, doufám, že jsme tady všichni ještě v té relaci. Jediný, co mě tady chybí, já už jsem to říkal, ale řeknu to znova.
Bylo by se mě líbilo, kdyby tady vlevo třeba nahoře byl seznam hráčů, kteří tady jsou a co jdou za zakázky. To by se mě líbilo. Víš nějaký? Já vlastně nejsem schopen se teďka podívat, kdo je ve hře, kolik nás tady je a třeba kdo co jede. Mohlo by to být stejně řešený jak ta mapa. Teď jsem to dal špatným tlačítkem. Takhle. Úplně stejně by to mohlo být řešený, že by tady vlevo prostě spadlo nějaký takový, vypadla taková nějaká tabulka a tam by bylo napsané, je nás tady 8, názvy, niky, zakázky, nazdár. Tak to mě tady chybí. Pěkně šněrujeme do Norsko. Nebo, hele, my ještě nejsme Norsko, my jsme ještě stále ve Švédsku, že jo? Protože nebyla... Tak, trošku to tady bylo trošku ostřejší. A já to bylo. Co se tam stalo? Já jsem hodně za váma. Jsou zatáčky jako o 180 stupňů, tak to... Hele, jeden. Nevadí, máme to 114 km. To už je kousek. To počasí, no. Škoda, že to počasí se nevyvedlo. Ale to se nedá nic dělat. To prostě hod už. Řidič ten tvrdý chleba má. Pozor, z dobrku to jsem to zatáhl. Teďka smejkl tu ten kužel. Teda klesáme, my jsme asi vyjeli do nějakého, na nějaký, jako řeknu, hřebe nebo do nějaké výšky a teď klesáme dolů teda. Kolik to máme? 70 km, tak to už je jako kousek. Vidět JD nebo ne? Jak to vidíš, kamaráde? Asi ne. Vidím tam tempomat, kolik tam máme? 60, 84, tak dám 80. To viděl ten JD, že pojedeme doleva, ty brděl, jsem asi nesledoval. A bacha, to bude zákruta.
jsem asi nesledoval úplně značky. To před náma jede taky nějaký náklad nebo jo, náklad taky. Nevím, co on tam veze. Tak a my už se pomaličku motáme po slovu. Göteborg, Kristiansen nebo něco doprava. Ale že tady nejsme opravdu ve dne. A to se nedá nic dělat. Jako musím říct, že teda zrovna tady tam, hele takhle, tady ten, tady ta Skandinávie v té noci vypadá dobře, protože já, není tady taková tma jak na jiných mapách. Což je moc pěkný. Takže tady se dá jezdit i v noci. Kolik to máme? 22 km. Opravdu jenom půščok. Tak, tady bychom měli hnedka někde doprava. Jo, tady. No to bylo takový zmatečný, ta odbočka doprava, že? Hele, musím říct, že podposledně teda ten konvoj vypadá jako už hodně profesionálně. Možná ten, co tady nejvíc kličkuje, tak jsou já momentálně. Tak, pojďme se podívat, jak to tady vypadá za mnou. Jo, jo, kluci jedou dobře, hele, moc pěkný. Tak, udělal jsem nějakou fotku, doufám, že z toho něco třeba bude do rodinného alba. Poslední dvě zatáčky, jedna, dvě zatáčky a jsme tam. Tak, odřadíme. Tak. Tak, zleva. Tak to bylo fajn, čeče. Tak. Tak, kluci budou zase poctivě vykládat, takže já si to tady udělám na rychlovku. Tak. Počkej, zastav. Vykládka. Potvrdit. Tak to taky bylo dobrý, čověče. To taky jako pěkně odsejpalo. Kolik máme? 11 000, akorát, že za to... Hele, nevypostoupím. Jo, 40. úroveň. Elita. Tak to jako... Teďka mám 7 000 jako k další úrovni. Nechci. Tak, já se podívám, jestli tady ještě z toho osla není jedna zakázka do toho... Bergenu. Aalborg, Helsingborg, je tady do Prahy, Ancona, Štýrský Hradec. Hele, já si teda končím, kluci. Protože do Bergenu tady není, ujeli jsme 3 zakázky, 2 hodinky. Hele, kluci, pro mě to byla asi poslední zakázka, tady do Bergenu není, takže já bych to ukončil. Dobře. Jinak díky moc za konvoj. Musím říct, že jsme jeli fakt super teda. Je vidět, že už to máme trošku naježděný. A doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Určitě nejpozději, hoši, příští pátek. A bude potřeba mapa, jsem to říkal, Itálie. Itálie, super. Jo, tak to mám.
Takže já počkám potom pomaličku, jestli všichni povodhlasujete a já pak uzavřu tu relaci. Takže ještě jednou díky moc, kluci. Jo, uvidíme se zase někdy příště. Zatím čau. Teda tu fotku ještě? Jo, hele, máš pravdu, promiň, ano, ještě tu fotku dáme, jo, jo, jedem na to ještě. Já si ale couvnem, ne, ať to má, můžeš z dálky víc. Jo, jo, určitě, určitě, někde můžem, je tady dost místa. Jo, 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 hele, jo, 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 kluci, už se tady řadíte, jo, já tam kecám a vy se řadíte. Už byli jste zazení, no, ale pěkně. Hele, díky vám všem, co jste přišli na stream, díky moc, takže si toho vážím. Já mám zatevěnou brzdu, aby to nejelo tak rychle. Doufám, že přijdete i příště, doufám, že přijdete ve čtvrtek. Hele, ve čtvrtek bude SnowRunner. Já vydám propozice, pojedem, chtěl bych dělat módy, abych se mohl kouknout na módy, máme tam odzideno nějaký novinky, takže na to. A v pátek potom samozřejmě opět ETSko a jak jsem říkal, chtěl bych jet tu Itálii. Tak, počkejte kluci, já... Pozor, kurňa, herné, kluci, stůjte, já si narovnám kluci vám. Tak, brzda. Tak, takže já jsu, takže fotíme, už tady nikdo není kluci, tak pojďme na to, pojďme udělat ještě, kde ten fotomod, tady. Nixeron, díky moc kamaráde za tvoji podporu, moc si toho vážím, díky moc. Tak já mám dostat cenu. Já ještě ne, já teprve jsem teďka začal, tyjo. Já ještě budu fotit. Já taky. Já taky kluci, ještě to nemám, ještě změníme. Tak, hele. A JD, furt, to se mi líbí, to je aspoň řídíš furt stěrače, tyjo. Tak počkejte kluci, já si to tady vyfotím, no ti to jsou tady pěkně, to je páreček tady, JD a Vosák, tak a tady Ivan, Michal. Já mám také vyfoceno. Tak. Já taky. Počkejte, já ještě ne. Taky. Já ještě ne, kluci, ještě ne, vydržte, ještě si udělám třeba jednu tady. JD, kde jsi vzal ten nátěr? Na vlakovně. Normálně koupil. Vlakovně. Jako to je normálně součástí toho Eurotrucku. Aha, já jsem se, že to je nějaké diasičko, já se musím podívat, že já jsem tam tenhle nátěr vůbec neviděl. Jaký máš ten level? 24, proč? Že to je až kolem 35ky, jo? Jo, jo, to je dost možný. Aha, proto jsem ho neviděl. Jo, jo, ono to postupně potom přibývá. Hele, ještě jednou, já už jsem mám taky vyfocený kluci, takže díky moc, až se potom povdohlašujete, tak až tady nikdo nebude, tak já uzavřu relaci. Ještě jednou, mějte se, čau. Tak, jinak... Ahoj. Jinak děkuju vám všem v chatu, díky moc, že jste přišli, že jste podpořili tady ten stream svojí účastí, takže budu se těšit u příštího, zdravím Anajov, Nixerona, Kubu, Tomáše Pernicu, Kružitka, který už je dávno v trapu, někde buď, tyjo, hele, toho nevíš ani kde je, jestli je na farmě nebo kde, takže budu se těšit u nějakého dalšího livestreamu, mějte se fajn lidi a zatím čau.